Ahoj všichni, tady je Adam Main. Konec ledna 2023 nám přinesl překvapivý update do hry The Sims 4, který přece jenom opět simíky více přibližuje k reálnému životu a snaží se být co nejvíce inkluzivní. Tohle je první věc, na kterou se dneska podíváme. Veškeré novinky, které přibyly v aktualizaci zcela zdarma pro všechny hráče na PC, Macu i konzolích. A na konci tomuto videa se podíváme na to, jaké nové rozšíření nás čeká v tomhletom roce. Na začátku toho roku, aby bylo přesnější. Jsme aktuálně nicméně ve tvorbě Simíka, abychom se podívali na novou kategorii doplňků s názvem zdravotní pomůcky. Když se tady podíváme blíže, tak nyní Simince můžeme dát naslouchátko, a to hned v mnoha barvách. Je fajn, že toto naslouchátko nemusíte dávat pouze simíkům dospělým, ale dokonce jsou dostupné i pro batolata. Když to máme teda pryč, jo, tak ještě musíme asi možná dát pryč ty vlasy. Jo, je to tam. To není všechno, co se týká těch zdravotních pomůcek. Když si dáme celé tělo a i zde by měla tahle nová kategorie přibýt, zdravotní pomůcky. A zde mi prosím pomožte, protože já přesně nevím, co tyhle ty jednotlivé věci jsou. Ale jak počítám, tak to bude z největší pravděpodobností nějaký monitor jakože pro kontrolu glukózy nebo možná cukru nebo něco takového v krvi. Přichází to samozřejmě v různých barvách, v různých tvarech dokonce, na jednotlivá ramena. Dokonce je tady i dopředu, taky jsem to viděl, že to má někdo takhle vepředu. Jsou docela velká, jako musím uznat. A když si minku teda upravíme, tak bohužel se nedeformují dle zmínky, což je docela škoda, na druhou stranu to chápu, je to z technického hlediska pravděpodobně proto, aby když na to dáte oblečení, aby to nějak nevyčnívalo. Jednu novou věc bychom také měli mít v jizvách, ale na to si tady musíme dát muže a v těle pod jizvy na těle, kromě teda tady těch vykudlačích, můžete najít jizvy po operaci. Docela zajímavý teda přídavek, musím říct. U mužů potom nalezneme shapewear v různých barvách. A u žen tady máme nově tyhle ty binders. Kromě teda běžných barev tady dokonce mají i nějaké zajímavé motivy. Galaxie, let's go. A v módě a stavbě nákupu máme taky jednu novinku, kterou nám slibovali už nějakou dobu. Ano, je to vypínač, který si takhle hezky můžete umístit vedle dveří, abyste přidali na realističnosti. A nicméně, když přesto přichází pouze ve dvou barvách, nic tím dalším vás asi nepřekvapí, protože úplně stejně jako v té minulé výbavě, ani tenhle ten nelze použít. Takže je opravdu pouze a čistě dekorativní. Samozřejmě z tohle updateu to není všechno. Opravili a obecně upravili, jakým způsobem The Sims 4 funguje na konzolích PlayStation a Xbox, což ocení pravděpodobně hodně z vás. Můžete tam měnit, si mám pocit, kurzor. Hodně změn došlo v modu stavby a nákupu, asi to bylo teda potřeba. Taky upravili to, jakým způsobem vezmete předmět a někde ho umístíte. Je tam toho strašně hodně, takže určitě utíkejte se na to podívat, pokud máte konzole, budete pravděpodobně velice... budete překvapení. Dobře, překvapení. Ano, také společně s tím opravili mnoho chyb. Nevím teda kolik, doufejme, že teda jich je opravdu hodně. A hlavně to jsou teda chyby z základní hry. Ale je tam i pár rozšíření, takže lepší pro nás samozřejmě. Jo, to by bylo teda z téhleté části novinek v aktualizaci všechno. A my se nepodíváme na druhou část, ve kterém se podíváme na veškeré úniky k novému rozšíření The Sims 4. The Sims 4 Growing Together.
The Sims 4 vyrůstáme spolu je název nového rozšíření. Již trailer pravděpodobně už jste viděli, jelikož vyšel 2. února. To znamená, pokud tohoto video sledujete po 2. únoru, ano, na mém kanále již je oficiální oznámení s oficiálními informacemi a oficiálním čímkoliv jiným. Takže se na to video určitě běžte podívat. Pokud ale sledujete tohoto video před 2. únorem, here we go, tady máme první úniky, zde máme pohled na obálku, tady tohle rozšíření, kde můžete vidět rodinu Michelsonových společně s dítětem, které jezdí na kole, takže ano, děti konečně dostanou kola. Heureka, ale my se jdem konečně přečíst, co tady tohoto rozšíření nabízí. A boy oh boy, tohle je asi moje vysněné rozšíření. Dlouhodobý dopad. Důležitá rozhodnutí a milníky pomáhají definovat osobnost vašich simíků. Odemykejte a měníte osobní rysy v průběhu života simíku, když procházejí krizí středního věku, stěhují se k ním noví členové rodiny a další. Hledání sebe sama je celoživotní zkušenost. Zdá se, že konečně dostaneme nějaké životní milníky, které budou měnit nálady simíku. Eureka. Možná, že by nějaké vzpomínky dokonce, kdo ví. Sociální dynamika. Někdy k sobě simíci prostě pasují jako hrnec k opravující pokličce. Tak to je napsáno. Váš simík může na večírku potkat jiného simíka, se kterým si okamžitě padne do oka, nebo kterým na první pohled pohrdne. Váš simík má nyní preference, které určují, se kterými simíky se rozumí a z kterých setkání se mohou stát nepřátelé. Ano, chemie zde z dvojky se vrací. Rodinné pouto, vztahy mezi spřízněnými simíky jsou smysluplné a komplexní. Yes, konečně nějaké reálné vztahy. Ne, váš simík prostě nebude jen s každým kamarád a nebude to prostě stejné, jako když je prostě kamarád s nějakým členem domácnosti a s nějakým úplně simíkem random, kterého teď potkal v práci, protože konečně to bude nějakým způsobem odlišné. Jak budou společně procházet životem, zažijí dramatické i zbližující momenty, které ovlivní rodinnou dynamiku a vztahy mezi členy domácnosti. Zajímáme žádné novinky, které by se týkaly nějakých věcí, nějakých skillů, dovedností, prací, zaměstnání. To všechno, co slyšíme, jsou prostě hlubší gameplay. Konečně. Konečně, tohle to mělo být už dávno. Ideální pro rodiny. San Sequoia se nachází u zálivu. Kdysi to byla malá rybářská vesnice, která se vyvinula v pulzující město. Najdete zde klidné předměstí, rušné rekreační centrum, semknutou komunitu a vlivnou rodinu Robblesových. Tak, tady máme první také screenshot, tady klidně si můžeme takhle trošičku přiblížit. Zde už můžeme trošičku vidět ty aktivity, jež simíci dělají. Vidíte, simínka zde vyšla a na nějaký výlet na zádech má samozřejmě své novorozeně, jak jinak. Zdá se, že tady také má nějaká znamínka. To vypadá zajímavě. Zde pohotují ptáci, jež děti sledují. Zajímavé. Tady se někdo vyšel také do přírody, než to teda přírodně nevypadá, ale aspoň do parku. Pije zde nějakou přenosnou láhev. Zde máme pravděpodobně mapu parku, takže jak můžete vidět, jsou tam nějaké dvě velké jezera a to je asi ten most, který tady přes ty jezera je, což je super. Tady někdo možná fotí, netuším. Vypadá to pěkně. Tady vzadu nějaký krásný altán, snad se do něj budete moci podívat dovnitř. Jedna věc, co mě tak jako zaráží, doufám, že to vážně bude něco pro všechny skupiny, to znamená něco, nějaké hole pro staré lidi, taky bych byl prostě rád, nějaké kočárky, zatím jsme neviděli. Máme tady i nějaké bonusy pro ty, kteří to koupí do 27. dubna, houpačka, skluzavka a trenažer? Asi? Netuším, co to poslední je, to zjistím pravděpodobně u toho oficiálního ohlášení. Nicméně máme tady, že tohle si musíte koupit 27. dubna. Pozor, neznamená to, že tohleto rozšíření vyjde až v dubnu. To znamená, že prostě v tomto období do konce 27. dubna si to musíte koupit. To znamená, já počítám s vydáním na přelomu březen-duben. Možná by dokonce čekal konec března. A jak říkám, tohle bylo z tohle videa už úplně všechno. Pokud jste ještě neviděli mé video, kde reaguju na trailer, na tady tohleto nové rozšíření, po případě si čteme další novinky, ukazujeme screenshoty, tak se běžte podívat od 2. února na mém kanálu. Tohleto video už musí být dostupné, prostě musí.
tečka. A pokud vám toto video líbilo, hoďte mi like, napište dolů do komentářů, co se vám nejvíc aktualizace a na co se nejvíc těšíte. Co se vám nejvíc aktualizace líbilo? Takhle to zní lépe. A co si myslíte o tady tomhletom novém rozšíření z toho, co jsme teda aspoň teďkom slyšeli? A samozřejmě se přihlaste k odběru, ať vám další videa neutečou. Mějte se krásně a u dalšího videa se na vás těším. Susul!